Dneska od plných hodinách pro vás tady Královny noci. Co všechno uvidíte, je to překvapení. Takže dovolte, jako první číslo se vám představí slečna Filon, slečna Cindy a slečna Nicole. Je to písnička z repertoáru Ivony Čákové, Tornero. Najdě sílu říct. Je to vlastně bývalá švédská skupina ABBA. Vzpomínáte? Krásné písničky. A takovou jednu písničku vám tady zaspívá a zatančí hlavně slečna Cindy a slečna Nicole. Takže písnička z repertoáru švédské skupiny ABBA. To líbí. Takže drazí přátelé, po Abě, která teda se nám fakt líbila, pozvala Miláčka snad celé České republiky, protože tady ten seriál, který byl natočen velice známou zpěvačkou a herečkou hlavně. Ano, je to tak, Divoký anděl. Jennifer Rush dneska tady pro vás, drazí přátelé, ovšem podání kouzelné slečny Nicole. Je vaše. To opět má kolegyně slečna Cindy, zaspíval písničku Dlouhá noc. Bude to písnička z jejího repertoáru s názvem Čarodějka, opět podání slečny Filon, slečny Nicole a slečny Cindy. Dámy a pánové, drazí přátelé, již slíbené defilé. Je to písnička z repertoáru Helenky Vondráčkové, Fanfan.